Zdravím vás všechny, naši sledující, po dvouměsíční odmlce jste opět u nás doma a můžeme se společně podívat na takové malilinkaté pokručky našich malých trojčátek, protože slibovala jsem vám nějaké kroky, ale jsou tam takové malé kručky, takže říkám, jdeme se podívat na ty naše malé pokručky se našich trojčátek, tak pojďte s náma. Miro, pojď! Sami vidíte, že trojčátka pokroky dělají, ale opravdu jsou to takové malinkaté kručky po kručky, které vlastně vidím já hlavně jako mamka, protože vlastně prci se narodili o 2 měsíce, o 2,5 měsíce dřív. Takže když to tady srovnám, protože můžu to srovnávat s našima staršíma holčičkama, tak třeba Adelka už v 11 měsících chodila. Sama si udělala první kroky a vlastně trojčátka mají dnešním dnem 17. dubna mají vlastně už téměř rok a 2 měsíce a teda chodit teda sami ještě nechtějí. Hlavní pokrok je ten, že nemusím vstávat co 3 hodiny na krmení. Děcka mi prospí téměř celou noc, pokud je něco nebolí, opravdu se vyspíme. Takže to je obrovský pokrok, když teda opravdu děcka nebolí zoubky, což teď máme takové krizové období, kdy holčičkám už konečně rostou zuby. Mirek má 6, Anička má první zoubek a Zuzance teda se tam tlačí 2 zoubky dole. Takže to jsou takové pokroky pro nás. I když jsou narozeni ve stejném datu a jsou vlastně vodnáři, tak si myslím, že už teďkom vidím jejich rozdíly povahové, které se dají dost dobře určit a rozeznat. A i podle toho, jak se projevují, i když třeba je nevidím, tak poznám, kdo momentálně pláče nebo kdo se směje. A je to celkem sranda, protože třeba holčičky, vlastně Zuzanka s Aničkou, jsou si podobné a zároveň jsou si rozdílné povahama. Na jednu stranu jsou strašně přítomné, neskutečně přítomné, rádi se obě dvě mazlí, rádi obě dvě projevují tu lásku, ale zároveň jedna víc a jedna míň. Zuzanka je taková víc mazlivější a taková rozvážnější, takže si myslím, že ona bude takový ten dumátor, který bude víc právě přemýšlet nad určitýma věcma. Za to Anička ta zase je taky, jak říkám, přitulná, ale neskutečně živá a zvídavá. Takže ona je takový čertík. No a Mirek, to je úplná kapitola sama o sobě, to je kluk, který je. Myslím si, že už bude i teďkom se projevují jeho technické takové ty dovednosti, protože ho zajímají. Všechny čudlíky, všechny šroubky, všechny nějaké prostě výstupy, jo, zásuvky, všechno musí být prostě zadělané, protože on všechno jde a všechno zkontroluje. Když pere pračka, když pere sušička, nebo když peču v troubě něco, myčka mi je, všechno on jde zkontrolovat, na všechny čudlíky on pomáčka, protože momentálně to pracuje, ten stroj, tak on to taky musí zkontrolovat. On je takový opravdu, neříkám flegmatik, ale takový prostě typický pohodový chlap. Kde je Bimba? Kde je Bimba? Tam je Bimba, ano. Bimba. Není. Kdo je? Není. Co nás v příštím díle čeká? V příštím díle bude květen, takže bychom mohli vyjít ven, podívat se na to, jak nám všechno kvete. Tím pádem byste mohli tento díl strávit i s náma na zahradě, kde bychom si to společně užili.
necháme to všechno na dětech, co nám všechno ještě ukážou a já sama jsem zvědavá, čím vás oni překvapí a vlastně tím pádem i mě. Takže se na vás moc těším, přeju vám krásný den a krásný měsíc, který vlastně budete vy bez nás a my bez vás a mějte se moc pěkně. Čaute! Yeah.